Já už tady na vás čekám, už pojďte dál. Tak tohle je vesnička jménem Pačlavice. Strávila jsem zde spoustu svých dětských dnů a vždycky na to moc ráda vzpomínám. Ale někteří lidé si život na vesnici nedokáží představit, že se tam prý nic neděje. Jenže ono to tak úplně není, i když ten klid je podle mě k nezaplacení. Zatímco město je od rána plné zmatku a spěchajících lidí, na vesnici se díky malému počtu obyvatel teprve vše v klidu probouzí. Dnešek je ale výjimkou, protože už od rána se připravuje masopust nebo také jinými názvy ostatky či fašank. Vše začíná přípravami masek, které se nesou v duchu různých historických symbolů. Například takový medvěd či cigánka s kočárkem má znázorňovat plodnost jak žen, tak i úrody matičky země. Symbol síly pak představují masky kozy, koně, kohouta nebo čápa. A jak dlouho může trvat vytvořit takovou masku? Nejsložitější kostým a nejoblíbenější byla kráva, trvala mi vyrobit asi 12 hodin. A to byla kráva, co měla rohy a velikánské vemeno. Po nachystání kostýmů se v Pačlavicích již vyráží k první zastávce. A tou je dům pro seniory, kam kapela spolu s účastníky průvodu také vnesla náladu oslav. Lidé si díky tomu mohli zavzpomínat na doby, kdy i oni chodili tímto průvodem. Samotný průvod začíná na nejvyšším místě vesnice a pokračuje od domu k domu. Na každé zastávce průvodčané dostávají i bohatou výslužku, kterou po několika domech již nemají kam dát. Mezi tradičním pohoštěním nechyběly ani domácí nadýchané koblížky s marmeládou, a různé další pečené i nepečené, sladké i slané dobroty. Nesměla chybět ani domácí pálenka na každé zastávce. Ale když je dobrá slivovička, tak to není k zahození. Dopředu si někteří lidé nepřipravovali jen masky, ale i různé pohoštění. Jak dlouho jsme připravovali, tak 2 dny. Většinou jeden den koštujeme a druhý den vlastně už chystáme jenom. Co vlastně mám na ostatkách rád? No, mám rád tu polívku, mám rád to maso a jsem rád, že pořád ještě s náma chodí kapela. Dobrou chuť, kapelo. Zase se setkají lidi, setkají se výborní lidi. Oslavy masopustu sahají až ke kořenům předkřesťanských Slovanů. Tehdy se oslavám říkalo slovem, které pozměnilo spoustu národů a používá se dodnes. Do češtiny se tento výraz dostal v podobě karneval. Období hodování a veselí mezi postní dobou a Vánocemi neslavíme jen v Česku. Po svém ho slaví i Německo, Maďarsko či Brazílie. A jak se tento zvyk slavil v minulosti? Já chodím, to je takových 55 let. Když si dávno za bývalého režimu, to bylo JZD, dával k dispozici nákladní auto, který oni nastrojili, tak to bylo takový, že vždycky něco bylo většího, ale ono je to v globále je to furt stejný. Jižní Morava. Zde leží tato malá vesnička
předností je hlavně hasička, zbudována čistě z obecních financí, a soubor dobrovolných hasičů, kteří zastávají neodmyslitelnou část v komunitě, plné veselých lidí. To je moje milovaná výzka. Nechybí jí několik včelařů, obchod či zámeček postavený již v roce 1612. Ale hlavní je pro spoustu obyvatel právě hasička, kde se občani scházejí při různém veselí, jako například při masopustu, který zde dnes ráno začal přípravou masek a i tu skončil posledním hltem piva. Základním pilířem komunity jsou naši dobrovolní hasiči, kteří společně můžou být nápomocní obyvatelům při různých požárních situacích. K sboru se může přidat každý člověk všech věkových kategorií po složení slibu na výroční schůzi. Cesta k hasičství mnohdy začíná již v útlém věku, kdy děti rodiče přihlásí na kroužek požárních sportů. Na trénincích se lidé učí všem hasičským dovednostem, aby se poté mohli zorientovat v každé požární situaci. Tato příprava zahrnuje trénování přesného zásahu proudem vody na terč, běh přes překážky, práci se základním hasičským vybavením pro zásahy či uzlování. Ačkoliv se dospělí dobrovolní hasiči v posledních letech tolik nevěnují trénování požárního sportu, jelikož soutěží se nejvíce zúčastní profesionální hasiči. Dříve se zde trénoval například výstup po žebříku do 4. podlaží cvičné věže či vyklízení objektu s lidmi na čas. I tohle je součástí tréninku, kterému se můžou věnovat až dospělí. Po zvládnutí přípravy a účasti na několika soutěžích jsou lidé lépe připraveni na kariéru hasiče, ať už dobrovolnickou, či případně profesionální. Víceméně jsme takovým spíš kulturním sborem, takovým pomocníkem. My nemůžeme do prostor, do vnitřních, spíš je to zase jenom to dohlídání, aby to znovu nesplálo, až už profesionálně hasiči všechno uhasí. Nám se tady toho moc neděje, až na nějakou vodu, která třeba se z pola vyplaví na cestu. Dobrovolní hasiči pořádají spoustu kulturních aktivit. Jednou z nejoblíbenějších je hasičský výlet, při kterém dobrovolní hasiči z okolních obcí mají možnost se nejen setkat, ale i třeba oslavit nějaké výročí. Každý výlet začíná nástupem celého souboru. Akce pokračuje slavnostním pochodem přes celou vesnici. Jako první jde velitel sboru a za ním požárníci, kteří nesou vlajky hasičů. Tradiční součástí průvodu je i kapela. Po dopochodování na výletiště se všichni ještě jednou uvítají a popřejí si hezkou zábavu, která poté může začít. Na návštěvníky čeká spousta jídla připraveného z místních surovin. Letos máme zvěřinový guláš a je tak dobrý, že si ho někteří berou i domů. Hosté se taky mohli svést na koňském povozu. A na hasičském historickém voze. Auto hasičské Chevrolet, ho koupil zlínský starosta a podnikatel Tomáš Baťa. Nechal jej u firmy Stratílek předělat na hasičský vůz
a tím pádem měl zajištěnou hasičskou ochranu svých závodů. Je to takový klenot. Ať s ním přijedeme, kde s ním přijedeme, s takovým autem byste se v republice už neměli setkat, protože máme zjištěné, že to je pouze jeden jediný vůz, který tady je. Se svými nejbližšími si můžete zasoutěžit v připravených aktivitách pro všechny věkové kategorie. Například si zkusit vystřelit na terč ze vzduchovky, zahrát kuželky a nejen pro nejmenší je připravené kolo štěstí s různými cenami. Ty můžete vyhrát po vytočení čísla, které si předem vyberete na kartách s ručně namalovanými motivy. Nedílnou součástí je také tombola, do které i přispívají místní. Určitě nejzajímavější jsou ty finanční částky, které tam máme vepsané, jakoby cena, nemůže tam být vyloženě ta suma, ale je tam napsaný obrázek Emi Destinové například, takže máme to takto zakamuflovaný, což někdo uvítá víc než nějaký spotřebič, který už třeba doma má. Žádný výlet by se ani neobešel bez kapely a ta nejen zahraje, ale i zatančí. Návštěvníci také tančí, hodují a slaví až do pozdních nočních hodin. Na své cestě místním žitím jsem zjistila, že v rytmu života na venkově existuje rytmus. A tak místní lidé prožívají své životy jako jedna velká rodina.